to byl anál. No co to přímo do prdele. A jeden. To prosím. Broušení lak. Já nechci vlídnout z dráhy. Hej, ten debil jede furt dál. Hej! Robím na tebe! Odpověď. Dětku, vypadáš jak Salieri. Nebo Salieri v tom autě. Down my Chinatown. Bacha! Jako už bych tady ten let's play mohl dotočit, jo, jako já už ho natáčím přes rok. Jednu posranou hru? No a to není posranou, to bude nejlubější hra, co jsem kdy hrál, ale prostě natáčím. Jedem! Jedem, bacha! Strike! Tak teď už nebudu střílet do Ralfa radši, teďka budu střílet do Pauliho třeba. Paul! To je Paul, Pauli, to je Paul. Paul. Hej Paule. To Sam. Není Sam, to je Seme! Seme, já tam tady jdu úplně někam do prdla, abyste nemohli utíct. Jo! Sakra, nemůžu ven. Ne, jsem v pasti. Ach jo. Jali, startuj! Jeď! Dobrý. Pojď. Kde jsou ty špeci? Ne, seru na to. Ukončím tento let's play a čau! Čau příště. Mise, že by... Intermezzo, tak to si ještě necháme. 12:38. Takže to vy jste zabil Morella. To musel být pocit, co? Slavili jsme. Salieri byl samozřejmě nadšený. Pařba. Ovládli jsme skoro celé město. Zdálo se dokonce, že je konec krve prolitím. Vážně jsem si připadal jako král. Jenže to trvalo jenom jako chvíli král. A pak mi došla strašně trapná velikán. věc. Když jsem mohl já, taková nula, zabít nejmocnějšího chlápka ve městě, k čemu mu pak byla ta jeho moc? Kdyby mocnej nebyl, asi by žil ještě teď. Došlo mi, že člověk může být mocnej a silný, jak chce, ale vždycky se najde někdo mocnější a silnější, kdo mu dřív nebo později zatne tipec. A k čemu vás tahle úžasná myšlenka teda dovedla? K tomu, že tahle nenasytnost je na hovno. Když nemáte žádný prachy, říkáte si, že by vám bohatě stačilo mít pár doláčů měsíčně. Když je dostanete, řeknete si, že pořádný auto by taky nebyla špatná věc. A pak jste najednou starosta a přemýšlíte, jak se stát prezidentem a jako prezident se nejvíc zajímáte o to, jak porazit Německo ve zbrojení. Jenže člověk by se musel stát bohem, aby to zadostiučinění bylo kompletní a to bohu dík nejde. Celá tahle strategie šplhat ostatní po zádech nahoru má navíc jednu zásadní slabinu. Celou cestu si totiž musíte dávat bacha na to, aby náhodou někdo nevylez po těch vašich fejš než vy. No a tak mě napadlo, jestli by nestálo za to změnit malinko svoje životní priority. To zní skoro jako příběh z Bible. To je sračka. Opravdu děsná sranda. Víte, co mě ale nakonec dostalo? Tohle. Foteška. Do prdele, lagy. Kdo to je? Kurva, 1 FPS. No, už to znamená. To je z roku 1920. Ten starší pán, to je Don Pepone. Pepone, Ty dva mladší, Pepino. to jsou Salieri a Morello. Pepone. Tahle fotka mě přesvědčila o tom, že takovýhle život je zhoubný. Morello byl Salieriho přítel a oba dělali velitele Peponeho regimentum. Ve 20. letech ale nechali Dona Peponeho zavraždit kvůli nějakému kšeftu. Už to dokonce mám málo FPS. Jinak si toho chlapíka Salieri dodnes váží a měl ho asi docela rád. Pak si rozdělili město a začali každej vládnout. A potom spolu začali soupeřit na život a na smrt. A já jsem byl Salieriho smrtící nástroj, jak zabít nejlepšího přítele a nedívat se mu přitom do očí. Došlo mi, že všechny ty lidi, se kterými jsem byl tak rád, všichni moji přátelé jsou taky takoví.
Že se mi může stát přesně to samý, že se prostě jednou otočím na Paulího a uvidím ústí jeho pistole. Že si zkrátka nemůžu být ničím jistý. Jednou nahoře, jednou dole. A když dole, tak nakonec tě dělá tvůj nejlepší Smrtelný přítel, riziko jak jste to řekl. ale přece podstupoval každý Kdo to den. řekl? Frank Být to pistolníkem řekl, u mafie není procházka růžovým sadem. Jak vás tak poslouchám? Víte, je rozdíl, když jste v akci, když máte v krvi spoustu adrenalinu a bojujete o život s nepřítelem, který prožívá to samý. Jste dva vojáci, kteří předem věděli, do čeho jdou a záleží jenom na vašich schopnostech, kdo přežije. Je to stejný jak ve válce. Ale pocit, když nemůžete věřit ani svýmu nejlepšímu příteli, je strašný. Jste sám a smrt může přijít odkudkoliv. Když v noci nemůžete usnout a přemýšlíte, jestli ten vtípek, co vám řekl nejlepší kámoš, byl jenom vtípek, nebo jestli se máte připravit na popravu. Člověk prostě potřebuje někoho, komu může věřit. Vtípek, vole. Jenom vtíp. Volební kampaň, čau.